Takže správné kuchání ryb. Toto je kapr, který ho musíme zabít a musíme ho odkrvit. Takže vememe, bouchneme a odkrvíme. Prořízneme žábry, tím máme odkrvního. Od zadní části pomalinku řízneme a rybu si rozřízneme až k hlavě. Otevřeme krásný jikry a vyndáme jikry. Tímto způsobem. U té čelíku tady to dáme, rozebereme si jikry, aby jsme neměli žluč. Dáme jikry na stranu a pokračujeme dál v kuchání. Vememe od hlavy ostrým nožem a řízneme si toto sádlo i se i s ploutvičkou a odhodíme, aby jsme o tom nemuseli dělat. Další řez řízneme. Zadní ploutve obřízneme kolem dokola a celou i z kostí ji tam takto pěkně vyndáme. Takto. Zařízneme vzadu, nařízneme si kolem žaber, kolem hlavy kůžičku a nožem popojedeme tímhletím způsobem. Tady si ustřihneme zadní ploutev. Takto. Vezmeme kombinačky, uchytíme za kůži a palcem pěkně uvolníme kůžičku od masa kapra. Přetáhneme, vezmeme za hlavu a máme stažíno. Jedna strana a to samý uděláme ze stranou druhou. Vezmeme, řízneme, popojedeme, vezmeme kůžičku, šup a máme hotovo. Vezmeme nůžkičky na ryby, odstřihneme ploutev, zařízneme kolem hlavy, ťuk, zlomíme a máme hotovo. 3 minuty kapr.